Takže čau, já vás vítám u tohoto videa a toto video bude prostě jak tradovat s botama a jak mít Steam Inventory Helper. Napište prostě na Google Steam Inventory Helper a dáte to první. Klikněte sem, takže to budete mít. Teď se přesuneme na tradování prostě s botama, to je prostě jednotlivý boty, jsou jich tam 5, jsou tam fakt jako v pohodě. A prostě tam tohle, třeba tohle, to tradenu. A musí to být nějak vyvážený ty ceny a ty skiny, co tam dáte vy a co jsou tam dole. Když tam dáte třeba jeden skin, třeba nějaký nůž, který je drahý a dáte tam prostě takový tyhle shity, tak vám to prostě přijme, ale když to máte naopak, tak ne. Někdy jo, někdy ne, jako někdy se mi to podařilo. Pak tady mám ještě jednu stránku, která se jmenuje csmoney.money. A tady máte normálně, už nepotřebujete Steam Inventory Helper, a už to tam máte ty. Ale tady máte prostě, že vám to zvedne o pár procent prostě tu cenu. A abyste měli prostě menší ty zvednutý procenta, tak dáte si do jména cs.money. Já bych vám to ukázal, a já vám to když tak dám do popisku. Máte tady fakt jako hodně drahý a levný skiny, takže každý si tady najde něco svýho. Ale bedny a 3 centový a 4 centový ty skiny nejdou. Tak abyste je věděli. Pak dáte tady prostě trade. Ukáže se vám tady taková tabulka. To je všechno prostě ukáže se zelený. Pak dáte, kliknete na prostě taková lišta tam bude. A hned to, pak to přijmete. A na mobilu to přijmete, jestli máte jako mobil se Steamem propojený. A když ne, tak musíte čekat asi nějakých 15 dní. No, ale dá se to vydržet. Tak, já se vám loučím a čau. A ještě bych chtěl vás upozornit na jednu věc, a to jsou stránky něco jako cs.money. A to je úplně skoro stejný prostě stránky jsou to, ale to jsou scamy, tam si prostě hodíte své skiny, to se vám změní jako peníze, ne reální a prostě na té stránce, a pak si tam koupíte za ty peníze ty skiny, ale vám to nepůjde. Já jsem vám to chtěl říct, prostě ukázat nějakou stránku, ale já jsem nebyl jistý, jestli to je fakt scam, tak aby jsem prostě nějak nepošpinil tu stránku. To je asi všechno z toho videa a čau.